Ahoj Ostrováci a Ostrovačky. Máme před komunálními volbami. Všechna kandidující uskupení mají náhle touhu nás informovat o svých vizích, snech, úspěších, o tom, jak udělat Ostrov ještě krásnějším. Mít vize je jistě krásné. Důležitější je ale řešení skutečných problémů. Toto video je spíš o problému, o velmi vážném. Jmenuji se Vladimír Toman, ve volbách nekandiduji. Důvodu se ještě vrátím. Komu dám ve volbách hlas? To vidíte na mém tričku. Stojíme před nemocnicí. To má dva důvody. Jednak je to krásná stavba, snad nejhezčí nemocnice v celé zemi. Otevřena v roce 1961. Druhým důvodem je vzpomínka na ostrovskou porodnici. Byla slavná, vyhlášená. Před několika lety zrušena. Občané to nechápali. Patřil jsem k nim i já. Dnes důvody vidím. Bylo to logické a správné. Strategické. Proč? Odpověď najdeme na předposlední stránce Ostrovského měsíčníku, který nám jistě nelže. Krčí se tam nenápadné 4 řádky. Jedním z nich je počet narozených dětí v Ostrově za měsíc. Začátkem roku mě zarazilo uvedené číslo. 2. Říkal jsem si, je to vůbec možné? Začal jsem číslo sledovat. Někdy 3, někdy 4, výjimečně 5. Za půl roku tohoto roku se v Ostrově narodilo 22 dětí. Za celý rok 2025 58. Počet občanů Ostrova 15,3 tisíce. Řeknete si, no a co, problém s porodností je přeci všude. Přátelé, a tady se dostáváme k hloubce uvedeného problému. Na pomoc přišla trojčlenka. Rok 2025 Česká republika 10,9 milionů obyvatel. Počet narozených dětí 78 tisíc. Prý nízké, alarmující, kritické. Trojčlenkou se dopočítáme k číslu 108 dětí za rok v Ostrově, abychom byli alespoň na této kritické úrovni. Ale my jsme na 58 dětech, pouhých 55%. Strašné číslo. Parafrázuji kosmonauta z Apollo 13. Ostrove, máme problém. Na webu ostrováci.cz jsem na pokračování připravil sérii úvah, co nám hrozí a jak s tím žít. Zatím je uvedena první část. Ostrovská porodnice problém vyřešila elegantně a rychle. Byla zrušena. Ve stárnoucím a vlidňujícím se městě bude jakékoliv řešení složitější. A zpět k tomu, proč nekandiduji. Jsem stejný ročník jako Ostrovská nemocnice. Nechci zabírat místa mladší. Jich se dopady dnešního neřešení, bydlení, klimatu, nízké porodnosti budou týkat daleko více. Kroužkujte mladé. Nechceme přeci věčně rozhádané město. Děkuji.